občané, dovolte mi, abych vám představila starostu Svarov, pana Ivana Zedka, který provede dnešní svatební obřad. Dear engaged couple, dear guests, let me introduce the head of the municipality of Svarov, who will lead this ceremony. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás uvítal zde na pražském Vyšehradě, kam jste se dnes dostavili v doprovodu svých nejbližších a přátel. Dear engaged couple, let me welcome you here at Vyšehrad in Prague. You have come here today accompanied by your relatives and closest friends to make your vow and endorse your life decision. Abyste svým slavnostním způsobem potvrdili své životní rozhodnutí. K tomuto rozhodnutí zajisté přistupujete po společném uvážení, které především opíráte o základ nejkrásnější, o své vzájemné, citové a rozumové vztahy. Svým rozhodnutím dáváte těmto vztahům nejen právní formu, ale zároveň završujete vše krásné, vše milé, co je mezi vámi do trvalého vztahu. Surely you took your decision after joint consideration, supported by the most beautiful foundation, your mutual, emotional and rational relationship. By this decision, you are going to give legal endorsement to your relationship and at the same time make all time sweet, beautiful things between you a lasting experience. Dnešním dnem se stáváte manželi a je proto třeba uvážit, že manželství není jen spojení dvou milujících se bytostí, ale že je i vážným společenským a životním aktem, který nemá vždy jen usměvavou tvář. On this day, you become husband and wife, and it's important to consider that marriage is not only a bonding of two beings in love, but it's also a serious social and life act that does not always show its joyful side. Život má i všední, někdy až šedé dny. Snažte se, aby těchto dnů bylo co nejméně. A k tomu je třeba vzájemné důvěry. K tomu je třeba vzájemné lásky. Naučte se mít rádi jeden druhého se všemi chybami, se všemi nedostatky a pomáhejte si je vzájemně odstraňovat. Buďte si navzájem tou pravou oporou a staňte se největšími přáteli. Life also has its routine and grace days. Make an effort to keep these days low in number. For this, you will need mutual trust. For this, you will need mutual love. Learn to love each other with all shortcomings and imperfections and help each other to eliminate them. Be a real support to each other and strive to become the best friends. Vždyť dnes vkládáte jeden druhému do dlaní své naděje a nejen naděje, ale celou svou budoucnost, své životní štěstí. Já věřím, že se vám podaří vytvořit šťastný a spokojený život a též hřejivý domov, kam se budete vždy rádi vracet, kde budete spolu prožívat krásné chvíle společného štěstí. Today, you put into each other's hands all your hopes, and not only hopes, but also your entire future, your happiness. I believe that you will succeed to create happy and contented life, and also a pleasant home where you will live your moments of common joy, and where you will always gladly return. Jsem přesvědčen, že jste vše důkladně rozvážili a můžete tudíž s klidným svědomím učinit ono prohlášení, že vstupujete do manželství dobrovolně. I am convinced that you considered your decision thoroughly, and hence you can, with peace in mind, make your proclamation that you enter into the marriage voluntarily. Táži se vás, vážený pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Zuzanou Bartošovou. I ask you, dear Guru,
Do you voluntarily enter into the marriage with here in present Miss Zuzana Bartošová? Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno, nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Bartem Dylanem Petersonem. Děkuji. Tímto společným prohlášením jste splnili podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství. Beru na vědomí, že budete užívat společné příjmení Peters a tímto prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. By your common statement, you have fulfilled all conditions required by Czech law to establish marriage. I acknowledge that you will use common surname Peters. I proclaim your marriage is now legal and valid. Prosím, abyste si jako symbol svazku manželského navlékli vaše snubní prsteny. Obdarovali se navzájem manželským políbením a poté se podepsali se svědky do protokolu o uzavření manželství. Please exchange your wedding rings now as a symbol of your marriage and give to each other your first kiss as a husband and wife. Then please sign together with your witnesses the protocol of marriage.